Mistrovství světa ve fotbale 2018 se hraje od 8. června 2018 do 8. července v Rusku. Závěrečný turnaj, na který fanoušci čekají vždy 4 roky, hostí 11 ruských měst a 12 stadionů, finále se odehraje v Moskvě na stadionu Lužniky. Skupina A hvězdička, skupina B hvězdička, skupina C hvězdička, skupina D hvězdička, skupina E hvězdička, skupina F hvězdička, skupina G hvězdička, skupina H.